Ve dnech 7. a 8. září se na zimním stadionu uskutečnil dvoudenní turnaj žáků 5. tříd. Vítězně z turnaje vyšlo družstvo HC Poldi Kladno. Naše kralovské družstvo bylo druhé, na třetím místě skončil HC Stadion Nymburk, na čtvrtém místě HC Slavia Praha, páté místo obsadilo družstvo PZ Kladno a na šestém místě skončil HC Kolín. Nejlepším brankářem byl vyhodnocen Novák Marek z hokejového klubu Kaučuk Kralupy. Nejlepším obráncem byl Omrajn Roman, HC Poldi Kladno. Nejlepší útočník byl Lukáš Fučík z hokejového klubu Kaučuk Kralupy a nejproduktivnější hráč Lipták Aleš z HC Stadion Nymburk. Ceny předávali prezident hokejového klubu Kaučuk Kralupy inženýr Roman Kandler a manažer Jindřich Merfajt.